Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska se podíváme na zapojení a nastavení subwooferu, aby hrál s vašimi reproduktory co nejlépe a vy si jeho zvuk co nejvíce užili. A kdo ví, třeba nezůstanete jenom u jednoho. Takže co se týká připojení subwooferu. U některých zařízení je to velice jednoduché, protože ten zesilovač nebo receiver má přímo výstup označený jako subwoofer. Ten připojíte jedním monocinčem do toho subwooferu samotného a vlastně můžete hrát po jemném nastavení třeba úrovně. Ale vždycky to tak není. A často se mě ptáte, jak to vlastně zrovna s vaším přístrojem propojit, ten subwoofer. Aktuálně se všechny subwoofery už dělají aktivní, nebo 99% subwooferů je aktivních, to znamená, že mají zesilovače v sobě a vám stačí přivést do nich signál. To znamená, není nic jednoduššího, než najít na vašem receiveru nebo zesilovači analogový výstup. Jo, bývají to dva cinče. Jakmile ty cinče najdete na zařízení, bývá to něco jako audio out, line out. Je to prostě výstup, takže hledejte určitě out. U tohoto dvojcinče vám stačí jedním monocinč kabelem propojit vlastně ten výstup se subwooferem. U těch receiverů a zesilovačů je to totiž často o tom, že ten výstup je fixní, to znamená, že vychází s maximální nastavenou hlasitostí a vy si pak všechno ostatní musíte nastavit na tom subwooferu. Když už jsme u toho subwooferu, tohle konkrétně model od amerického výrobce SVS, je to SB2000, už jste ho v našem videu mohli vidět, bylo to někdy loni na jaře, kdy jsem ho představoval. A tady je právě to nastavení velice jednoduché, ale vlastně není to úplně všechno, co se týká toho propojení subwooferu, protože jsou i výrobci, u kterých můžete propojit přímo napojením na reproduktory, a konkrétně takový výrobce se jmenuje REL, ten je zase anglický výrobce, a to jsou takové dvě špičky, co se týká subwooferu. To SVS-ko je takové modernější, ten REL je takový konzervativnější, takže záleží na vás, co preferujete. A jak může být subwoofer modernější? On má totiž na ovládání vlastní aplikaci. To znamená, že pro veškeré nastavení, o kterém si řekneme dále, vám stačí sedět na gauči, poslouchat a na mobilu nebo na tabletu si nastavovat jednotlivé údaje. Ať je to fáze, ať je to dělící frekvence nebo úplný takový základ jako úroveň hlasitosti toho subwooferu, ten jeho výkon, tak to můžete udělat z gauče. A ne vlastně přebíhat z gauče k subwooferu, tam si něco nastavit, přeběhnout zpátky, poslouchat, jestli je to ono, zjistit, že to není ono, běžet zpátky k subwooferu, tam si zase něco přenastavit, vracet se. To je prostě uživatelsky velmi nepříjemné a zvláště, když kombinujete různé žánry a často třeba kombinujete poslech hudby, pouštíte si filmy, zároveň třeba hrajete na konzoli hry, kterou máte s tím receiverem propojenou, tak je dobré si vlastně přednastavit nějaké profily a pak si jenom jednoduše přepnout. A co se týká toho zapojení, tak vlastně na subwooferu často najdete buď vstup cinčový, a některé ty cinče jsou označené takovou zkratkou LFE, kterou doporučuji tady v tomto případě použít. Můžete hrát i při použití receiveru, který nemá ten svůj dedikovaný subwoofer výstup. Někoho to překvapí, ale může se použít i bezdrátový přenos signálu vlastně z receiveru do subwooferu. A to funguje tak, že dostanete dva adaptéry, které je potřeba vždycky zapojit teda do elektřiny, ale u jednoho adaptéru ten má vlastně vstup signálu z receiveru, to znamená kratičkým cinčem se propojí s receiverem, a druhý adaptérek se položí někde poblíž třeba za ten subwoofer a propojíte zase krátkým káblem do vstupu cinčového a do nějakých 5, 8, maximálně 10 metrů vzdálenosti nezaregistrujete žádnou desynchronizaci signálu vlastně oproti klasickým reproduktorům. Takže tohle je možnost pro ty z vás, kteří se neradi díváte na kabely, nejraději byste všechno bezdrátové, tak aspoň ten subwoofer tady tohle umí a umí to velice dobře. Co se pak týká samotného nastavení toho subwooferu, tak kromě té hlasitosti, to je jasné, to si všichni tak nějak upravíte podle sebe, podle vlastního sluchu,
tak se řeší vlastně ta dělící frekvence, což je vlastně nastavení, ve kterém přestávají hrát klasické reproduktory a začíná hrát ten subwoofer. Pohybuje se to od nějakých, řekněme, no, když vysoko, tak 200 Hz, řekněme třeba 120, 160 Hz a jde to dolů až ke 40 Hz. Jo, tady dělá se to i z toho důvodu, vlastně, aby se trochu uvolnil dýchací prostor těm reproduktorům. Ty se zaměří na jiné frekvence, nebudou se muset snažit dohnat ty nejhlubší, protože často ani drahé reproduktory to neumí v tak kvalitním provedení jako dedikovaný subwoofer. A vlastně si ti ten zvuk ještě pozvednete, v podstatě si lehce vylepšíte i třeba to střední pásmo, které bez použití subwooferu už může být tím basovým spektrem lehce zahuhlané, bych to řekl. Jo? Prostě ty basy často přecházejí už do těch středů a lehce zakrývají. U některých reproduktorů se to tak děje. Ale tomu předejdete právě s použitím subwooferu, který tady tohle vyřeší. Na co se mě často taky ještě ptáte, je fáze. Že vlastně na co to tam je. Nastavení fáze. Mnoho z vás vůbec nebude se subwooferem řešit. To je spíše pro ty, kterým najednou zmizí basy. Najednou zjistíte, že ačkoliv hraje všechno je správně zapojené, tak slyšíte výšky středy, možná nějaké takové trochu vyšší basy, ale ty nízké basy vám úplně zmizely. A to dochází právě v místě, kde se tyto vlny vlastně střetávají, což jsou reproduktorové a subwooferové. A ta fáze slouží k tomu, že vy vlastně posunete tu vlnovou délku tak, aby se zase rozdělila, aby tam nedocházelo k tomu propojení a vytlumení těch basů. A nejlépe, nejpraktičtěji se to dělá tak prostě jednoduše posouváním a posloucháním. Jo, každá ta místnost má jinou akustiku, takže jednou to bude lepší takhle, jindy takhle, ale jako na tom daném místu často třeba 90 stupňů úplně stačívá, někomu trochu víc, někomu trochu míň, ale jak říkám, nejlepší je to vyzkoušet, posunout si, pokud máte pocit, že vám ty basy zmizely, a nastavit si to podle vašich uší. Tak to máme nějakou tu dělící frekvenci, máme vlastně i nastavení fáze. U toho SVSka můžete dokonce řešit i nastavení té frekvenční křivky, to znamená úplně takové jemné doladění si zvuku toho subwooferu. A já si myslím, že rozhodně stojí za to si to vyzkoušet. Vlastně uvidíte, co to umí. Někdo je velice citlivý na určité frekvence, takže si je třeba trochu potlačí a jiné, které se mu líbí, se si vytáhne nahoru a tohle všechno jde vlastně přes tu aplikaci USVSK udělat. Takže za mě, jak říkám, sedíte na gauči, nastavujete si subwoofer, nemusíte k tomu subwooferu vůbec chodit a takhle jednoduše si nastavíte úplně všechno. Když to srovnám s tím, když za levnějšími subwoofery lítáte pořád sem a tam a pak zjistíte, že takhle je to hezké na hudbu, ale na filmy to bohužel nestačí, tak to pak je občas na odstřel. To by bylo to zapojení a nastavení subwooferu. Osobně bych se ještě trochu otřel o téma, zdali je vůbec subwoofer potřeba. Často se ptáte, často řešíte, jestli do vaší místnosti, k vašim žánrům, k vašim reproduktorům ten subwoofer jako vůbec brát, ale tohle je zrovna záležitost, která je hodně složitá na, řekněme, 100% určení tady od nás na dálku. Jo? Jelikož neznáme vaši místnost, nevíme, jestli třeba více basu je, méně basu, jestli je potřeba, není potřeba. Takže to je vždycky takový jenom, řekněme, kvalifikovaný odhad, jo? Podle těch žánrů. Subwoofer jako takový doporučuju každému, kdo plánuje přes ten svůj řetězec poslouchat filmy nebo hrát hry. Reproduktory se u filmů a her nebudou za stolik chytat na těch basech k subwooferu, který ty efekty dokáže krásně potlačit a vlastně vyzdvihnout. A co se týká hudby, jsou žánry, kde ho vůbec nevyužijete a jsou žánry, kde prostě bez něho nemůžete být. Jo, klasické rytmické žánry, tvrdší žánry, a řekněme, u těch rytmických ska, rap, elektronická hudba, u těch tvrdších metal, tvrdý rock, tam jako ho využijete velmi hodně a velmi často. A když ho nebudete mít, tak se vám bude zdát, že tam tu muziku nic netvrdí, jak se říká. Ale pokud posloucháte jazzy, klasiku, tam si myslím, že ten subwoofer tolik nevyužijete.
ale jakmile jste žánrově univerzální, tak si myslím, že má ve vašem prostoru místo, pokud, jak říkám, není ten pokoj už sám o sobě přebasovaný. Občas radím, protože vlastně díky tomu, že ten subwoofer je aktivní, vyzkoušet si nejdřív tu sestavu bez subwooferu, a pokud zjistíte, že prostě ty basy chybí, že byste si užil víc na těch spodních frekvencích, tak přidat subwoofer je v podstatě to nejjednodušší. Ten dedikovaný výstup pro subwoofer už mají i novější a levnější přístroje, takže není potřeba se toho ani bát. A pokud si třeba nejste jistí, jestli můžete k danému přístroji ten subwoofer připojit, tak nám určitě zavolejte, já vám rád poradím. Klasicky číslo znáte, 721-123-123, případně na naši infolinku, kterou máme na webových stránkách, a řekneme si o tom víc a poradím vám zrovna v té vaší konkrétní situaci, co by bylo nejlepší a nejvhodnější zvolit. Tak doufám, že vás toto téma o subwooferech zaujalo. Pokud vás napadá nějaká záležitost, řekněme nějaká možnost nastavení nebo nějaká možnost propojení, kterou jsem nezmínil, určitě mi dejte vědět do komentářů a jinak budem dál tady v tomto pokračovat, takže budem rádi, pokud nás budete dále sledovat, přihlásíte si třeba i ten odběr, ať vám neunikne žádné naše nové video, a můžete nám hodit i like a budem rádi za jakékoliv komentáře. Tak se mějte hezky.